Dobrý den, tak v této krátké video ukázce bych vám ráda přiblížila způsob, jakým si můžete importovat různé externí kalendáře ze školních webových stránek do své Gmailové respektive Google kalendář aplikace. Tak první, první krok je, že jdete na školní webové stránky, což je www.isp.cz, tak a odtud, tady se vám objeví hlavní stránka školní webová a tady. Tady jdete na e, kalendář a znovu na kalendář tady. Tak, chvilku to trvá. A teď se vám objeví. E, objeví všechny různé e, kalendáře, které jsou k dispozici a vy abyste si mohli vybrat kalendáře, které se vás přímo týkají, tak jdete tady na tuhletu malou ikonku Calendar Export, tak na to kliknete a teď je tady několik možností. Vydete hned na tuhletu první iCal Feed, tak, a teď se vám tady zobrazí spousta různých kalendářů, které se vás týkat můžou nebo nemusí. A podle toho, jestli jste třeba na middle school, jestli jste učitel na middle school, nebo jestli jste jenom třeba administrativní pracovník v kanceláři, tak podle toho, jaký kancelář, teda kalendáře se vás můžou týkat, tak ty si budete přidávat. Takže asi všichni budou potřebovat all school events, potom teda nějaký ty all school key days, což jsou celo, teda jako celoškolní datumy důležitý, pak jsou tady sekční, to je elementary, potom jsou tady na middle school teda datumy důležitý a na upper school a potom je tady ještě SCA datumy té rodičovské školní komunity. Takže podle toho, jaký ty kalendáře budete potřebovat, tak na tu konkrétní Ikunku. Já třeba teďka půjdu na All School Events. Takže kliknete tady na iCal a objeví se vám tady několik uh, příkazů a uh, kliknete na Add to Google Calendar. Tak a teďka se vám vlastně. Teďka se vám zobrazí uh, okno s Google kalendářem a zobrazí, zobrazí se vám hláška. Ještě chvíli to trvá. Zobrazí se vám, uh, do you want to add this calendar, dáte yes, add this calendar. Tak a teďka chviličku a objeví se vám tam tady dole. Chvíli. Tak a teďka se to načte a už to tam máte dole pod other calendars, tak pod tím se vám budou zobrazovat ty, které jste si přidali. Tak teďka jdete zpátky na ten tab teda té mezinárodní školy. A jdete na další kalendář, který byste třeba chtěli. All school key dates. Asi předpokládám, že všichni. Tak zase add to Google Calendar. Chvíli se to zpracovává. Tak a opět se vás to zeptá, jestli chcete si přidat tenhle kalendář, tak zase dáte yes at this calendar. A zase se vám za nějakou chviličku zobrazí tady dole pod těma Other calendars. Tak už to tam je. A vlastně tímhle postupem budete nás, následovně si přidáte, jakýkoliv budete potřebovat, třeba i SCA si můžete dát, takže zase iCal, Add to Google Calendar, zase chvilku se to zpracovává a zase se vás to zeptá, jestli si ho chcete přidat. Tak zase, yes. No, a takže tady se vám vlastně budou řadit všechny ty nově přidané kalendáře. Takže to je poměrně, poměrně jednoduchý. Kdybyste potřebovali jakoukoliv pomoc, jo, a ještě bych mohla možná zmínit, vy, vy si pak můžete jít na Month View, a vlastně, když, když jdete až třeba do, do srpna, kdy začíná nový rok, protože ten kalendář je uh, by dělaný na další školní rok, takže tady vidíte, že už tam máte všechny ty, ty akce. Uh, pokud je máte v tom aktivním režimu, jakože prohlížecím, tak máte všechny akce už tady krásně srovnaný. No, takže tady samozřejmě si to můžete dát, jak, jakkoliv to chcete, ten view, to je, to je na vás. Tak a... Uh, pokud byste potřebovali jakoukoliv pomoc, tak se obraťte na, vaš, na, na sekční IT specialisty. Tak, to je vše. Děkuji za pozornost.